Až 300 milionů korun přidá Praha k financím, které jdou ze státního rozpočtu pražským školám. Návrh výboru pro evropské záležitosti našel podporu v koalici. Podle výboru je nutné pražské základní a střední školy finančně podpořit. Přidáme peníze, které školy budou moci využít jak na zkvalitnění své výuky, například na nákup určitých pomůcek, tak budou určeny také na platy pracovníků. Je třeba si uvědomit, že platy pedagogických pracovníků jsou určitým způsobem limitovány právními předpisy a přitom náklady na život v Praze jsou mnohem vyšší než v jiných částech České republiky. Toho si je Praha vědoma a proto se snaží takto z vlastních peněz poskytnout peníze, které mohou ředitelé škol pak následně využít pro své zaměstnance. Jak budou moci školy peníze čerpat, zatím není dojednáno. I když budou prostředky určené na vybavení a platy, předseda výboru pro evropské záležitosti nevyloučil, že je budou moci školy čerpat také na investiční projekty. Právě jejich financování by pražské školy přivítaly, například základní škola Kmilíčovu v tom má jasno. Naše škola potřebuje obrovské investice, hlavně v oblasti IT techniky a nejde jenom o samotné počítače a interaktivní tabule, ale jde i o zasíťování, rozvod internetu do tříd a vůbec jako technické věci. Praha by podle vedení Evropského výboru měla také pracovat na urychlení a zlepšení čerpání dotací. Za rok 2018 totiž málem museli školy část dotací vracet. Školy už teď pociťují nárůst žáků. Do lavic totiž přicházejí silnější ročníky 2004 až 2010. Náklady na školství tedy ještě porostou. Škola prostě není připravená na 21. století a dál. Není připravená na takový nápor dětí, který momentálně zažíváme. Děti je prostě hodně a musíme uspokojit i v rámci IT, výpočetní techniky předmětu, prostě vyšší nároky, než byly třeba před 5 nebo 10 lety. Také kvůli počtu žáků se bude Praha snažit navýšit finanční prostředky. Prý proto, aby jejich navyšování nemělo vliv na úroveň školství a nebránilo dalšímu rozvoji. Jan Varga, Televize Praha.